Takže čus. Já tě vítám u dalšího vlogu z práce. Dneska tady teda máme trošku update. Je to první video z GoPro Hero 10. Tak snad se vám ten obraz bude líbit. Je to takovej test. Já se teď akorát přesouvám na další pole. Máme to kus cesty, tak se vydržel, že jsme se bude trochu vyzkoušíme. Vlastně traktor teď jede na, na automatické řazení, takže si to řadí samo. Je z toho taková, když to řeknu, blbě 8530, autopower. Kope si to tam sám. Jelikož jedu se sečkou, tak mám omezenou rychlost. Jdu pomalejš. Je to hlavně kvůli tomu, prostě je ta sečka, která je na těch menších kolečkách a tak, tak aby teda má zbytečně točky a je to i doporučená rychlost, takže prostě jen tak pírečku na kochačku. Jedeme teda směr Pletenej újezd, nebo za Unhošt. Co se týče té kamery vlastně, tak přišla mi včera. Je to vlastně teda první takové várka, co jsem šla do České republiky z předprodeje. Je to teda braný oficiálně přímo z GoPro stránek. Není to přes žádného českého distributora, ale přímo od nich. Protože tam mají nejlepší cenu na něj. Já mám teď k tomu ještě potom voděvodolný pouzdro. A to teda neberu kvůli vodě, ale spíš kvůli prachu. Pak právě také někam dozadu na magnet nebo něco takového, tak je to lepší. To víš, tady se krade kukuřice ve velkým. Jasný. Vůbec jim nevadí, že to je kukuřice na siláš, ale dobrou chuť. Teďko teda, co se týče nastavení kamery, tak jedu na 2,7K, 60 fps. Superview, což je ten nejširší režim. Co jsem tam ještě nastavoval? Co se týče stabilizace, tak je to na ten střední, čili klasická stabilizace. Ještě tam pak nějaký režim boost, ten jsem neskoušel, nevím. Myslím, že taky na to řízení to bohatě stačí. Takhle. No, co se týče nějaký váhy, tak jako na té hlavě to znát není. Jestli je jako těžší nebo lehčí než to osmo, nevím, neskoušel jsem, neměřil jsem. No a co se týče teda práce, tak jedem vlastně se pšenici ozimou. Od růdu teď jedeme Ponticus. Výsevek 140 kg na hektar. Je ta cesta. Jedeme teda i siláže zároveň, takže kluci jedou sklizeň kukuřice na siláž. Já teda seju. Kam bude ten takový jako video z přesunu. Protože video zase ti vyjde zvlášť. Také na té silnici, tak to Erikso se chová jako kultivovaně, není to jak kdyby jel člověk s lupásem, prostě kdyby se to nějak mlátilo extrémně.
V jednu chvilku se rozklepou zrcátka, vypozoroval jsem, že to je mezi 40 a 42 km v hodině. To prostě to chytne nějaký špatný vibrace a rozklepou se zrcátka, ale jinak naprostá pohoda. Teďko to teda ani neklepe kvůli tomu, že mám omezenou rychlost, že jde pomalejš. Nevím, někteří tady blikají, někdo nebliká, nevím. Tak. No, to je vždycky nejhorší, co je také přiletět tu křižovatku, protože se nikdo nepustí. Týpek byl hodný, že nás pustil. Jo, jako moc se tomu pásáku nelíbí ty kanály. Ty jsou teda jako vystouplejší, ale kam všechno to pobere hezky ta odpružená kabina, takže jako člověk se v tom nemlátí nějak extra, ale cítit jsou, ku podivu, což mě, jako, mě to poprvé překvapilo, protože jsem čekal, jako ten pás tak letí, ale prostě, když je ten kanál vystouplej, tak je to problém. Jo, a celkově teda ty záplaty na té silnici jsou takový jako, ale tak to není chyba traktoru, to je chyba českých silnic, což je bída, snouzí, ale je to zrovna takový kanál tady, člověk si mezi nima nevybere. Jednomu se vyhneš a tři trefíš. Jo, tady je to strašná chuť s jakýmkoliv traktorem i s osumerkem, který má teda nezávislý odpružení náprav, ale tohle nedává ani to Erko, ale prostě jako hrbolatý kosky, to je docela smrt. Čiška si kraje uši, nechápu z čeho, kdybych teda s 8.5, tak by si se musel asi utrhnout ty ušiska. Ale to se stane občas, no. Děti jsou trošku citlivější na hluk. Horší tady v tom sužení, že se není vůbec vidět. Tady se člověk prostě nerozhlídne. Jo, tady to chrastění mi tady chrastí příbor. Ale nedá se nic dělat. Schováme se tady mezi dva. Tak.
nejsou tak hodní lidi. No, bude to mít nějakých 11 minutek. Takový kratší video, jen tak z přesunu s tím Eriksem. Už se teda blížíme vlastně k poli. Jsou tady dvě, jedno je nalevo, druhé napravo. Takže tady rozjedeme, tady New Holland, nějaká testovačka. Nebo co to tam dělali kucí. Nebo tady sekaj příkopy, evidentně s příkopovým tím, mulčovačem. Já se vám teď to video rozloučím, tak vám se vám aspoň trošku líbilo, že to je asi trošku změna. A budu rád za každý like, odběr, po případě se můžete vyjádřit k tomu, jak se vám líbí a i ta nová kamera, nebo tady ten nový posun, jak to říct, nevím. A ještě si můžeme ukázat rozložení sečky, to máte něco obohacený. Teďko si ji trošku rozložíme. Aspoň uvítej tu stabilizaci, když člověk jde. No, tady se musí takhle odjistit pojistka, tady zapadne takový kolíček, kdy vlastně tady je takový trn, který se zahákne. A teďko už si to prostě dvojkou okruhem zase jenom otevřem dál. Takže díky moc za sledování a u dalšího vlogu. Ahoj.